si úplně grill, tyva, docela dobrý.
bychom to tady dojedli, tak klidně můžeme jít a vlastně si něco pití. Posledně jít. Jdem. Jdem tebe nabit. Ke mně? Ano, ano. Můžu ke mně, já tady kusíček vidím. Tak jo. Jdem. Já už se tady znám, já už se tady byl. Poraď. Já se chci na vás zlobit.